Projdi si se mnou celou expozici Harryho Pottera v Tokiu. Je to největší výstava na světě. Byla otevřená roku 2023. Je víc než dvakrát větší než ta v Londýně. Prohlídka ti zabere minimálně 4 hodiny, ale klidně i celý den. Tady v té části z obchůdky mám šanci ještě něco namluvit. Tak vám řeknu, abyste si opravdu dali pozor na to, kam jedete, protože já jsem si na Google našla Harry Potter Tokio a na první adresu prostě, kterou mi to našla, jsem se vypravila a byly tam úžasné kulisy a bylo tam zařazování do kolejí s kouzelnickým kloboukem, mám ze všeho fotky a videa a to tam vůbec nebylo. To bylo úplně někde jinde. V Tokiu je takových míst víc, ale tato obří výstava je jenom jedna. V Nerima City. Dá koupit i plášť a všechny normální školní uniformy. Pak bych ještě chtěla říct, co se týče vstupenek. Já jsem si koupila možná malinko levnější vstupenku za 12 cent na pozdní odpoledne. No ale tím, že jsem se ztratila, tak jsem přijela ještě o dost později, nicméně i tak mě pustili. Oni jsou velice hodní. Ale tím, že to bylo hodně odpoledne, tak jsem měla málo času na tu prohlídku, fakt třeba jenom čistý 4 hodiny. Ale tam, jakmile jednou vstoupíte, tak vás už nevyhodí, tam můžete být třeba 10 hodin. Takže příště, kdybych jela, tak bych si koupila na ráno, i kdyby byla ta vstupenka dražší. V čase, co máte uvedený na vstupence, si pro vás přijde uvaděčka a celá skupinka si projde několik úvodních místností s fotografiemi a pak je tam nějaké krátké video. Po promítání se vstoupí do velké síně a začíná volná prohlídka. Pokračuje se do haly s opravdovým měnícím se schodištěm a pohyblivými obrazy. Začíná se v Gryffindor Common Room. Já to ani neumím říct. Nádhera. A i tak staro bylo, to voní. They must have been looking for something. And they found it. But there's nails though. Ta buclatá dáma strašně vříská. Já jsem tohle vůbec nečekala, to je všechno tak úžasný. Je to všechno odrbaný, ošuntělý. Jak si souvisí s fanfálem. Jo. Armada.
co tady máme? Lektvary. Nevím. Tady u toho není popisek. Tam je úplně všechno. Jo, je tady ta skříň, ve které byl ptáček. Že mrtvý chudák na obraze. Co se to tam hýbe? To si dělá ten fén? Tady jsou zobrazení tři herci, kteří hráli brumbal. A i k tomu jede video. Tady to je dvojka. Voldemort to je trojka. The Phoenix motif is Egyptian in its graphic styling, but the costume shape is intentionally more reminiscent of the Renaissance. When we meet Queenie in the first Fantastic Beasts film, she wears warm colors, light and joyful, very similar to what we see in her wedding dress. In Fantastic Beasts, The Secrets of Dumbledore, Queenie is in a very dark world. And what is the world that many have come from? I don't expect many of you to appreciate some science and exact art of this particular card. Příkazy Umbridgeové přitlučené na stěnu. Možná tam jsou i všichni napsané.
toho jsem se lekla. Tak to je nádhera, tady je aj mnoha. Od té skupinky poodběhnu, protože ten japonský komentář, to je hrozné. No, tak tady se fakt bojím. この口に人を汚したことはない。帰る。それはなるまい。わしの命令で我が子たちはハグリッドを傷つけはしない。 純潔だから偉いって思い込んどる奴らがいるんだ。全くくだらないこった。何が違う。今時魔法使いはほとんどマグルが入っとる。大地俺たちの母は。どけと言われてもどかなかったから。母の愛がボルデモートよりも強かったからです。その名は言うな。Так то спауди. Ладайте авто. Tady je volant na jiné straně. Tak jo. To byla kavárna, mi říkali, že si mám pohnout, protože už zavírají, takže zavírají. Nevadí, já se za to můžu sama. Nedá se nic dělat. A to je maketa jenom. Tak jdu dál. Tam se dává jít. Je to jsou dárslivé. Thank you.
To snad není možný, já jsem u Harryho doma. Chudák. Děcko, to je tak nádherné, že mě se chce přeodbrečet. Ježiš, tetička, už letím. A Dudley. Jsem u Darcy u doma. Darcy vypadá z druhé strany. Jak dělají tu páru, to je tak pěkný. Dá se jít dovnitř. Emergency transport for a stranded witch or wizard. Já mám tady mou syna, to je neuvěřitelný, to je, jak kdybych byla opravdu tam. Kouzelnické šachy. Snad se nebudu uhýbat. To snad není pravda, to je nádhera. Už zas bulím. Tak já nastoupím. Doufám, že odjedu. Je, já fakt jedu. Já jsem viděla za oknem letět auto. Wow, to jsou mozkomoři za oknem. Strašně děsivý, úplně jak živý.
jsou pitomá tady v toho bulím. Mají tu hluky. A jsou docela těžké. Já si chci koupit všechno. Ještě, že mám jenom palubní zavazadlo. Oni tady mají ten máslový ležák. Jenže já ho nepřivezu v letadlo. Kdyby museli mít malý vzorek do 100 ml. Něco si něco, ale něco malýho. Ministerstvo kouře. Já vím, že to říkám pořád dokola, ale to je tak krásný. Já s týma nechci odejít. Je, vysávací robot, to chci na doma. To by nám děcka zamentalo ty chlupy od kocoura. Stánek pro ministry. Bože, tady budou všechny fantastické zvířata. Hagrid neměl pravou hlavu. On byl teda i v tom strašidelným lese. Pardon, zapovězeným. Oholo. Asi tolik pejsků to hrálo. Počkej, ale hodně pejsků. Takže 8 pejsků. Ne, 9, ještě tady. I see you don't know any of the companies.
To má být morská pana. No ještě, že tam se nehýbe. Interesting things about how creatures have been created for the wizarding world. I was just about to walk these guys through the punishment. Asi jo, ale nemám někdo na filmu. Advised for the Horcruxes were to help explain Harry's emotional connection to each of them. Any sound that sets people's teeth on edge. We've covered location audio, foley, and sound design, but there's one more step to completing a film's sound. Hello, my name is Alexandre Desplat, and I composed and conducted the scores for Harry Potter. Co pak máme tady?
To snad není možný. Já jsem myslela, že nic hezčího už neuvidím, že už to končí. To je přesně jak té hře. To tady chodím a prohledávám ty kyblíky. Tam bude Veruta Stoma. Musí koupit hůlku. Ach jo, ještě chvilku, já odsud nechci pryč. Mohli by to tady pronajímat na přespání jako hotel. Já se hlásím, já tady chci nocovat. To budou asi ty srandičky Freda a Georgia. Thank you.
je úplně přesný, úplně přesný. V té hře chodím na všechny ty místa. Ahoj, Hrade. Já přijedu ještě jednou. Musím, slibuju. Já se vrátím. To je tak nádherný. Ach jo, tak já jdu, ale nechce se mi. Vůbec se mi nechce. Je to tady krásný. Tak svoji návštěvu můžete prodlužovat ještě chozením po obchůdkách. Ty jsou moc pěkné a hlavně moc neutrácejte. Je to taková další malá výstava. To je neuvěřitelné, co se všechno vyrobí, co se všechno člověk může odnést domů. Tak a z obchůdku se vchází zpátky do toho vstupního vestibulu, kde se na začátku čeká na uvadičku. A to je takový rozcestník, tam dál potom můžete jít ještě do jídelny. Všechno to stojí za to projít, všechno stojí za to ochutnat. Tak doufám, že se vám to tady se mnou líbilo a doufám, že budete chtít přijet. Já vyhlížím pořád letenku a chci hned znova letět. Japonsko je úžasná země, videí mám snad ještě 300,
Tak jestli se vám líbilo, budu ráda, když si mě uložíte a napíšete nějaký ten komentář. Venkovní areál. Tady jsou brýle Harryho Pottera. Tady za mnou je velký Hagrid.